Než jste se rozhodli o těch botičkách, tak jsem si vybrala novou modelku. Takže úplně to stejný princip. Nálepky se můžu rozhodnout mezi tím a tím tričkem. Já si asi beru tohle. Tak moc přesný. Musí dát ten kabát. Proč ji rozdělení na dvě půlky, jako? Polovina nalepena. A chtěla jsem se vás ještě zeptat, taky vás hejtí, když se prostě posloucháte K-pop a prostě vám řeknou, to je hnus. Názoru, že takové lidi moc nemám ráda, jen jsem se chtěla zeptat, jestli vy to máte taky tak. Zpátky k kabátu, kabelečku. Už jsem nalepila i tu druhou část kabátu. Víme tady tu kabelečku. Vědět, jestli byste chtěli do druhého pártu, jak vytvářím kalhoty, protože žádné kalhoty už na lepítku fakt nemám. Takže doufám, že se vám tady ten šortík líbil. A dejte mi když tak vědět. Bye!